Teď jsem narazil na takovou dubinku. Je tady i písčitá půda, což je úplně super. První nález tady mám takovýhle malý štítový knoflík, to vypadá. Má i ouško. Takže uvidíme, až ho pak očistíme, jak bude vypadat a co tam bude mít za vzor. Tady na takovým krásném mechu s krásným signálem 17-18 jsem to jenom odkryl. Myslel jsem, že to bude brokovka, ale svítí tady na mě takováhle krásná kule. Tak ty máme všichni rádi, ale tato je menší a nebude asi zas tak stará. Takže nemá na sobě ještě tu takovou tu krustu. Ale dobrý, vůbec nevadí. Tak jsme dneska na políčku. Na krásném, to tady akorát zvláčili. Máme tady první signál. Krásnou 34. 35 setrvalý stav. Budeme si to dohledat. Přehodíme ruce. Jo, tady už na nás něco kouká. To je pěkný koláč. Jo, a už to vidíme. Tu bystu tady. Je to Krejcar. Trošku si to očistíme, jestli to je trojka. 3 Krejcar. Páme se i na rok, jestli bude vidět z druhé strany. A krásná veliká mince. Když se na to podíváme, je to František II. Ano, 1792 až 1835, jestli se nemýlím. A tohle bude 12 zřejmě. Tady z druhé strany je 1800 a na konci je dvojka, takže by to mohla být 12, 1812. Takže to je aspoň průměr 3 cm mince. Je tam ražba B, čili by to měla být kremnice. Tak paráda. Jdeme pokračovat v krasojízdě. Krásná 13, povrchovka. Vlastně tady jsme, jak je do toho dloubli, takhle vypadla. 1 koruna. Ale fakt docela hezkým stavu. Se pojáme na druhou stranu. Tak bychom tam mohli vidět, jestli to uvidíme, 1936. Je to možný. No tak paráda. Doufám, že ještě něco padne teda. Jako další signál s IDčkem 2324. Tady máme takovýhle nějaký znak. To bylo lepší vidět. To je nějaký erb nebo s nějakým eskem. By to mohl být jinak sokol, ale nevím, co by to mohlo být. Co by to mohlo být za znak? Nebo z čeho vůbec? Tak uvidíme. Třeba to nějak zjistíme, nebo to bude někdo vědět z vás. Tak když tak napište pod video, co by to mohlo být. Tak s jídečkem 17-18. Tady máme pětifenik. Tady nám taky hned spadnul. Tady je jeho druhá strana. Takže tu asi poznáme. Tam něco pěkného. Ale je takhle v různém stavu. No aspoň něco, zaplať pánbu. Tak s jídečkem 2021. Tady máme, to tady jak dám na kámen. Máme krásný jedno krejcar. 1885. Musím se to nějak zaostřit. A pak teda, a je dobrý, že tady to je pole, kde je hlína s pískem. Prostě ty věci jsou tady úplně ve výborném stavu teda. Ty ražby jsou fakt hezký, zachovalý. I ta orlice vypadá dobře. Taková krásná povrchovka s jídečkem 23-24. Takhle to vlastně bylo otočený. Takhle jsem jenom otočil tu hroudičku. Máme tu teda desetníček, ale pojďte se, jak je tam zařízlej. Jak je tam hezky zařízlej. To je paráda. A tak aspoň hliníkáč, ale dobrý. Takhle si to odloupneme. Jo, tak ten bude zničený. To je zrovna vždycky na tom roku. Je to vždycky zničený. Ale dobrý, tak aspoň další mincička. S jídečkem 25, tady máme jednu protektorátní korunu. 1944. 44. Každou stranu, tož to. Tak není zase tak úplně špatná. Ostatní BV je hrozný. S krásným IDčkem 18. Tady máme krásný dvojheler. To nechce odevřej. Tak chce se mi to zaostřovat. 1895 a ten by mohl vypadat dobře. To je právě, jak je tady hlína s pískem, tak opravdu ty mince jsou úplně jinak kvalitní než na klasickém úplně poli. Nějaká jílovitá těžká půda. To je prostě hrozně znát. Tak to mám radost. Tak se podíváme, co máme za 2,5 hodinky. Dáme přestávečku, podíváme se, co tady mezi tím máme. 20níky, tohle vůbec netuším, co je, to tam není vůbec nic vidět, se musí očistit doma. Štítek, tadyhle nějaká ruka nebo co to je. Koruna, druhá koruna, krejcar, dvojheler, pětifenik a tadyhle ta nádherná, ta je nádherná, 1812, jestli se nepletu, to je nádherná, to je kusanec, ale podívejte ten rozdíl, je obrovský koláč, fakt moc hezká mince, tak jsem zvědavý, co tady najdem, příště zase. Jako další tu máme číslem 24-25. Tu máme krásný jedno Krejcar 1879. Ten vypadá hodně dobře. Ta druhá strana. Ta hlinito písčitá půda je teda úplně úžasná. Ta je fakt výborná. Takže další jedno Krejcar do sbírky. Jako další nález s jídečkem 23. To vypadá na jedno Krejcar 1812. Je to teda úplná skoro mrtvola, ale tadyhle je vidět po krajích ten řetízek, to řetízkový ornament. Takže si myslím, že by to mohl být 1812. Ale zkusím to pak doma ještě vyčistit a uvidíme, jestli tam něco bude vidět. Ale ten řetízkový ornament tam je vidět. Takže ten byl jenom 1812. Tak, uvidíme, co nás tady ještě čeká. A nemine. Takže tady je hlava panovníka. Tak, uvidíme. Jako další signál, tady máme s krásnou 25 na první kop. Tady už je vidět Krejcar 1800. Ten vypadá výborně, si ho budeme vyndat pomaličku. Jo, tak ten má pěknou zachovalou ražbu. Tak ten bude hezký. Ten bude hezký. Ještě na druhou stranu. Ta jednička vypadá nádherně. Kde pak ten písek, to je věc. To je věc. To je kvalitka. Cčko. Mincovna. Tak to je hezký. S jídečkem 22. Tady máme takovýhle knoflíček. Je to bez ouška. A přečteme tady jedině první žeb. A co jsou ty další dvě písmena, teda opravdu nevíme. Tak. Očistíme a je to 1859. Takže ještě další, jedno krejcárek. Je tady. Rakousko, Norsko. Tak co jsme našli za odpoledne? Máme tady několik dvojhalerů. Tady 2, 3, jeden dvojfilér. Tady jaký dvojfilér. Máme 3 krejcary. Tady máme ten 1812. Tady to je 20nik. Jednohalíř. Tady to nevím, co to je, tohleto. Nevím, k čemu to pasovalo. Knoflík. Ale nejhezčí je tadyhle ten 18, ten je úplně skvělej. Ten je výborný, ta druhá strana, ta je skvělá, naprosto skvělá. Tak uvidíme, tak se těším u dalšího videa.